Čau lidi, ahoj, já jsem Kástr, dneska vás vítám u novýho videa, kde se pokusíme nějak vydělat penízky nebo prostě coiny, celkově na to se kouknout, jak se dá snipit, co teďkon snipit, na čem vydělávat, já se to zkusím co nejrychlejš vydat, protože tady to je snipení jenom na chvilinku, protože to bude snipení podle SBCček, každopádně snipit jde všechno, jde snipit Kvarezma, Hradecký, Trent, Arnold, Alexander, jsem někam přivadil ty jeho tvéna, jde dál snipit, jde dál snipit úplně v pohodě, Riediger, Bají se někdy povede snipnout, kdo jde dál, Mendy z Manchesteru City jde snipnout. A já nevím, ale jako fakt dá se toho teď snipit hodně, hlavně kolem 10. hodiny, jo, prostě k těm večerním hodinám. Každopádně včera jsem otvíral UCL packy, neboli prostě Liga mistrů packy, a prostě včera to ještě bylo zabugovaný, tak teď to tady máte takhle v menší sestřih. Jak jste mohli vidět, tak vlastně jenom asi Wijnaldum a Batshuayi, dalo by se říct. A my jdeme na to. Jak se můžeme kouknout, tak když jdeme do SBCček, tak tady máme prestižní zápasy UEFA, který končí za jeden den a 4 hodiny, takže teďko máte ještě, počítám, že jsem to vydal tak večer, dneska, ve středu, takže máte tak půl dne na to nějak vydělat peníze touhle metodou. Ještě vám ukážu, jak jsme si mohli všimnout, je tam Neapol a Liverpool a naopak Bayern a Ajax, takže třeba takovej, já mám vytipovanýho hráče, nevím, jak mi to dneska bude klapat, ale včera jsem ho měl v týmu, tak jsem ho hnedka prodal a to je 75, nevím, jak se správně čte, protože to je Němec, jo, ale budeme mu říkat třeba Jouda, jo, je to skoro podobný jako Jouda. Tak, koukneme se za kolik, kde vypadalo to, že jde za 3-4. Já jsem to omylem znovu dal za 3-4. Tak, za 3-3. Tak, aby jsme byli výjimeční, plus než ho snipneme, tak musíte přemýšlet dopředu, takže už jakoby teď si napíšete do kalkulačky, že ho budete snipit za 3-2. Za 3-2, takže aby byl profit aspoň 150, tak ho musíme snipnout za 2-9 a míň. Jo, za 2-9 a míň, zkusíme to na chvilinku, uvidíme, jestli se podaří nebo nepodaří. A teďka on vlastně nezbývá nic jiného, než já tady budu klikat. A to je asi všechno. Teďka jsem byl hodně pomalej, to byla moje chyba. Tady to nebez mluvy, ale to bylo pozdě tentokrát. Jinak tady bude jedna výmluva za druhou, to určitě očekávejte, že tady se budu vymluvat, jak jen to půjde. Protože já jsem tady král snipu, já jsem si tady udělal už asi 900 tisíc snipením tenhle ročník Fifi, takže sakra hoši. Já už jim nějak prostě nic nesnipnem. Ne, ale abych vám pravdu řekl, tak nejlíp se snipí od jedný. Já jsem to nekoupil, já jsem vyšel z formy. Nejlíp se snipí od jedné hodiny do takových 4 ráno, ale pak se to zase hůř prodává, jo. Takže vždycky tak od 1 do 2 ještě dobrý, od 2 potom už je to horší, za 1700 to je škoda. To už poznám dopředu, že není náš, protože tenhle taky nebude náš. Protože to prostě už nevím, už tam nějak jakože daný tam, že to poznám. Jinak samozřejmě, kdo tady má odběr, budu moc rád za odběr. Tak, ale tady ten jsem myslel, že bude náš. Určitě budu moc rád za zvoneček, když budete na profil dát zvoneček, protože mnohým z vás nechodí upozornění pořád, tak abyste tomu zamezili, tak určitě si na profilu zapněte, nebo jděte na můj profil a zapněte si vedle tlačítko odebírat zvoneček, aby vám chodili upozornění, jakmile vyjde nový video. Budu taky moc rád, kdyby se začali chodit na streamy na Twitchi, protože tam jedou v lepší kvalitě, plus tam je chat, plus vlastně máme písničky přizpůsobený k tomu, plus máme scény na tom streamu přizpůsobený Twitchi, protože tam vidíte, tam například, když máme puštěnou jednu scénu, tak tam jde prostě, tam je napsaný chat z Twitche, z YouTube bohužel ne. Takže tím bych vás taky chtěl poprosit, abyste končili do popisku a tam klikli na
Twitch a hodili tam follow. Tady to video asi prakticky už vychází až po streamu, protože dneska mám v plánu hodit nějaký stream. Tak, ale co je? Co je? Tak rozhodně teďko, to mi chce udělat radost. A kdo se sledovat streamy, které jsou plný kvalitního hraní, jo, to můžete věřit, tak teďko tam běžte a hoďte ten follow, já budu moc rád. My jsme zatím nesnajpli ani jednu věc, takže zase to je spíš takový nic video. A pokud nesnajpnu nic, tak se pak pohrneme na něco jiného. A pokud nesnajpnu ani tam nic, tak se prostě pohrnu zase na něco úplně jiného. A tady to už musí být můj, ale není můj, protože... Co je? Proč je to zase lagný? Já tak nemám rád lagy. Vlasto. Je to o vůli tohle. Za 700, to aspoň nemohli mít, na to mají boty na tohle. To je úplně jasný, že na tohle mají boty. Když je to takhle za málo, tak prostě to zmizí rychleji, když to skupuje, to na to snad i EA musí mít nějaký boty, nebo já nevím, proč si to skoupí hned, aby žádný hráč neměl profit. Jenomže takový je problém, že všichni snipejí tohle, možná kdybychom šli na něco jiného a soustředili se na něco jiného, tak tam by se nám možná zadrželo víc. To je taky jako otázka, jestli vůbec máme správný cíl, jestli by teďkom právě nebylo chytřejší snipit něco jinýho, když jsou všichni zaměřený na tenhle ty SBCčka. My tady zkusíme posledního nakliknout a uvidíme, jak se zadaří. Ale mě to dneska vyhledává nějak strašně dlouho, což je špatný. A pak vlastně nikoho nemůžu koupit. Ne. Jo? Jo, dobrý, kolik jsem na něm vydělal? Jo, nejmín co jde. A to je 150. Neskutečných 150 coinů za 3-2, jdeme ho prodat a jdeme se kouknout, prosím vás, na někoho jiného. Máme třeba z někoho z La Ligy, kde by to nemuselo být úplně špatný, za takovejch třeba za takový 4000. A tím někým ne, já už to mám. Gabriel Paulista. Celkem hranej. Měl být podle všeho za 2.9. Jde za trojku. Takže my ho budeme prodávat za 2.9 teda. Teda prodávat. My se ho budeme snažit koupit tak, že bychom ho chtěli prodat za 2.9. Tudíž za 2.6, jak tak se tady koukám. A tady to mohl být nástup jako... Říše snů. Proč vždycky tam jsem po ty 3 sekundy později než ty ostatní? Teď on tam určitě padnou další, ne, nepadnou, tak teď už jsme tam stejně jako ostatní. A teď jdeme, teď je to jenom v našich rukách, to musí být moje. Jedu, 2.5. Je tady první snipe, je tady první snipe, kde máme profit 255 coinů. Když si řeknete, ty vole, kámo, z toho se jako raduješ. Ale když tohle z toho, jste mohli vidět, že padly 4 během 20 sekund. Kdybyste tady ty 4 během 20 sekund udělali, tak máte za 20 sekund tisícovku. Jo, takže ono, tohle se vyplatí a Paulista je hnedka prodaný. A my jedeme dál a Paulista je cesta. Takže ne, že mi ho teďkom budete brát, borci, ne, že mi ho teďkom budete brát. No, tak Paulista asi docestoval. Na 1700 a mi tam skočí o 3 sekundy později, viděli jste ten čas? O 2 sekundy později, proč, jej? No, zase 2 sekundy. Ale je můj, dalších 200 pade. Dvě sekundy, ale je můj, není, jak to? Kdo by ho koupil za takovou cenu? Tak, pojď. Tak, teď jsem čekal, že bude můj, teď tam byla jedna hodina, teď jsem už jsem ho prodával, už jsem si tam dával tu cenu. A najednou byl něčí někoho jinýho, ale... Na mě někdo kouká live, ne? A teď on se rozhodl to Paulistu taky snipit. Tak ty pojď. Ah! Jo! A ještě jednou jo!
konečně, konečně. Já se nezdávám, já se nezdávám. 1000 coinů profit za tohle video je na světě. Ach jo. Ale pořád to máme za 10 minut. OK, 15, OK. Pořád to vyplatí víc než na zápas. Tak je to tím, že tyko na to točím, jsou 2 hodiny odpoledne. A těch hráčů na trhu není tolik. Jako je jich tam hodně, ale není jich tolik jako večer samozřejmě. Samozřejmě i večer snajpí víc hráčů, ale je tam i víc těch hráčů, že tam je taková... Je to vlastně na stejno, no. Yes! Laglo se to, ale stejně, máme tady profit 400 páďo. A 2,6, toho jsem ani nechtěl, to bylo mil. Je, a tomuhle já říkám... Chtěl jsem říct double snipe, ale on se nepovede, takže tomu nijak neříkám. Každopádně, když se povede double snipe, tak je to tak je to takový úžasný pocit, borci. Když si to vezmete, že vlastně dáte double snipe a vlastně že někomu vezmete toho prvního, jemu to napíše tomu vašemu, kdo to taky se snažil snipit, že prostě ne, a mu pak vezmete i toho druhýho. To je tak úžasný pocit tohle. To je jako fakt. Doporučuji všem a Gabriel Pavlis tadykon lítá, dámy a pána, Gabriel Pavlis tadykon lítá a je to fajn, rozhodně je to fajn. Já nevím, kolik jsem měl na začátku, teď to nemůžu porovnat s tím, kolik budu mít na konci, myslím si, že takových 1500 minimálně jsme museli udělat. 2,5, ten musí být náš, je to tak. A Pavlis jsem se tím prodal, to je dalších 200 pade, ale jako... Jak jsem říkal. To je další Gabriel Paulista. Víte to? To je ten náš. Jak jsem říkal, je to o trpělivosti. Když počkáte a budete trpěliví, budete mít nervy s tím, tak se vám to třeba vrátí. Tak se vám to třeba vrátí jako teďko mě. Nedařilo se. Mohli jste vidět, že se nedařilo. Ale teď... Teď se daří, já myslím si, že nějaký profítek už jsme tam udělali. Nějaký sakra dobrý profítek už jsme tam udělali. Podle mě, já už jich tam mám tolik, že se ani nebudu prodávat. Za tu cenu. Ale já určitě budou, ale budu mít dalšího. Boom! Dámy a pánové, boom! Vám se neukážu ani to, co bylo předtím. Pustím vám to až teď. Aby to vypadalo, že prostě to pustím a jsem úplnej mák tohohle snajpení. A do příští víkendovky budu chtít nějakou super posilu. Ale víte, jak můžete vidět, že se nedáváme ani 2,6, což už je špatný. 2,5. Pauza, ale musím se dát svou pauzu, zase se koukneš. Koukneš se, prodal si jich 8. Dejme tomu, že profit 250 na jednou. Tak tady to nepočítá. Tak jich tam je kolik, když odečteš jednoho. Tak jich tam je 12. Takže profit 3000 určitě. To není vůbec špatný. Co je horší už je tohle. Že my tady nemůžeme snipnout dalšího. Tak 2,6. Dobrý. Pěkný, hezký, krásný. To bylo pěkný, hezký, krásný, rozhodně. Snipneme si ještě jednoho a asi se s váma rozloučím. Myslím si, že jsem vám ukázal tu hlavní podstatu toho, jak se teď na začátku vydělat, prostě jde o to být trpělivý, snipit takhle hráč, mít nějaký začátek, mít prostě něco, z čeho můžete utrácet, investovat takzvaně, třeba takových 20 tisíc tady na to pohodě stačí, si myslím, najdete si hráče za 2000 až 3500, dejme tomu, půjdete na foodhead, nebo si vypočítáte 5%, koukněte si, kolik stojí, abyste toho prostě prodávali, pak si tam napíšete tu cenu z toho těch 5%, jak jsem teď říkal, a snipíte, jste trpělivý, když vám to nejde, dojdete si na kafe, uděláte si kakao, uděláte si oběd, jdete pozdravit mámu, cokoliv. A pokud se stane to, že dostanete ban na obchod, tak nebojte, je to jenom na 20 minut, tak si dáte jeden zápas a pokračujete. Já jsem říkal, že neskončím, dokud někoho nesnipnu a jako jej mi tady nechce docela pustit. Jej nechce, abych ukončil takto video. Takže tady budu muset ještě chvilku trápit, pokud nám teda nehodí bana.
tak ten tam je můj. Ne, to jsem to provedl. Ješmankote, jeminkote. Teď jsem to zvrbil, jak jim to šlo. Tam byl na jednu hodinu a já jsem se uklik. Ta EA mě nepustí. Jde to, tak proč toho nevyužít? Já jsem říkal, že prostě toho jednoho snipnu a pak se rozloučím. A je to tady. Tak jo, fakt nevím, kolik bylo na konci coinů. Teďkon, když tomu připočtete ještě 2800, tak jsme něco málo viděli. Já si kouknu, jestli ten Paulista tam je za těch 2,9 pořád, kolik jich tam je. Moc jich tu není, takže by se nám měl hnedka prodat. Už počítám, že 3, 2, 1 teď bude prodanej. Je to tak. Máme teda 70604 coinů, myslím, že na začátku jsme měli, dejme tomu 67 asi nějak tak, nevím, fakt nevím. To se ještě kouknete teďkon vy. A pokud se vám video ze snipingu líbilo, který začalo takovým pomalým rozjezdem, a takhle jsme snipili 15 věcí, když tady zatím ukazuje jenom 14, nevím, proč to neukazuje toho posledního Paulistu. Jo, dobrý, je prodaný. Přesně tak, 15 věcí, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, kdo tady má odběr, budu se za odběr. Doražte na streamy, zapněte zvoneček, napište nějaký komentář, jestli třeba snipíte i vy, koho snipíte, jak se vám daří snipit, kolik jste na tom udělali profit. V popisku máte Instagram, tak tam dejte follow Facebookovou fanpage, kde dávám streamy plus videa, tak tam dejte like. A to je všechno, díky, že jste koukli, že jste byli trpěliví stejně jako já, mějte se hezky a čus.